se mnou dnes odpoledne frontman kapely Činasky, Michal Malátný. Kapela Činasky se samozřejmě na Českým Mejdan impulzem také těší. Vítáme vás, Michal, hezké odpoledne. Dobrý den. Co vám dělá radost? <laughs> Co mi dělá radost? Krásný počasí, děti a práce. Vím, že milujete turistiku. Dobrý tip na dobrý výlet. Takhle hned z první dobrý. Z první dobrý. Alpy ve Slovensku. Uhum. A někde u nás? Někde Kde je u to nás? máte nejraději? No nejradši to mám v Krkonoších, protože tam odsaď pocházím, ale zrovna tak miluju šumavu, kterou jsem nedávno objevil, a takže teď jezdíme na šumavu. Když takhle brouzdáte různě, chodíte, je to lepší s partou kamarádu, anebo už máte i ten stav, kdy si říkáte, hele, já vás tady všechny nechám a jdu si vyčistit hlavu? Přiznám se, že nejradši sám. <laughs> Takhle, ještě s rodinou to dám, jo. To je vždycky jako milý, ale jinak chodím hrozně rád sám. Uh, jsou to i chvilky inspirativní? No ano, vždycky. Domácí přemýšlení. Jo, no, a já si do rytmu kroku vlastně rýmuju, nebo jako víme, mě neustále hlavou běží nějaká hudba nebo mm -hmm. nějaký texty. A při té chůzi o samotě někde v lese je to vlastně úplně ideální. Jaké bylo letošní festivalové léto? Fantastický. Jo, to bylo fakt parádní léto, zahráli jsme 15 festivalů, zahráli jsme 15 samostatných koncertů, e, prostě bylo to parádní a úplně náhodou jsme hráli, jako jsme zaskakovali na, na Colors of Ostrava a to teda byl jako zážitek úplně, myslím si, jeden z největších, který jsem e, zatím s kapelou měl, protože tam bylo 40 tisíc lidí a všichni zpívali. <laughs> Nenápadně jsem se k tomu chtěl dostat. Já jsem čet nějaký rozhovor s vámi, že to opravdu byl asi nejlepší koncert nejenom pro vás, ale dost možná i pro ty lidi, protože ty se bavili a na nějakou Ellie Golding každý zapomněl. Jo, tak... E, tak ona, e, Ostrava má jako dost zajímavou dramaturgii, mm -hmm. kam my zase tak úplně nezapadáme, takže... Já si myslím, že když přijela prostě česká kapela a zahrála české písničky, takže ty lidi byli vlastně rádi, že tam byla nějaká kapela, s kterou si můžou zaspívat něco, co znají. Jak dlouho byste měli čas na rozhodování, když vám někdo zavolal, hele, potřebujeme, abyste přijeli? No, v úterý večer jsem se to dozvěděl. Ve středu jsem ještě tam nechtěl jet, <tějt> protože jsme vlastně hráli ten týden už tři koncerty a já jsem si říkal čtvrtý, Vlastně, no, dám, ale ty, ty další to odnesou hmm. a to zase za to nestojí. No, nicméně, trvalo to chvilku, kluci mě ukeceli a byl čtvrtek a jeli jsme do Ostravy. Hmm, vynikající zážitek, vlastně, a který by asi možná nikdy nepřišel. Hmm, je to možné. Tak my jsme tam hráli jednou hmm. před lety a nebylo to špatný vůbec, ale na, na Ostravě jako to, to není úplně jako festival jako pro nás, takže jsem rád, že jsme tu šanci měli a že to takhle dobře dopadlo. Michala přišlo otázka od posluchačky Terezy, která píše, jaký předmět vás bavil ve škole? To je zajímavý. Nejradši jsem měl zeměpis. Ano. Můj otec byl učitelem zeměpisu, takže já jsem měl starou vyřazenou mapu světa nad postelí celý dětství. A ten mě bavil hodně dějepis. Zeměpis, dějepis. Hudební výuka vůbec? No ani ne, no. To, uh... To, my jsme zpívali prostě lidové písničky. A měli jsme takovou paní učitelku, která byla, když to řeknu hezky, tak byla zlá. A vlastně nás nutila zpívat. A chodili jsme zpívat všechny ty jako vítání občánků do domova důchodců na nějakou konferenci bolševickou nebo na SSM. Hmm. Jako. A my jsme prostě k tomu měli jako vlastně... Odpor. Jako vybudoval ve mně k tomu takový odpor, jo? protože byla hrozně přísná. Vzpomínám si, jedna spolužečka, prostě jí bylo špatně. A ona se tak bála to říct, že si sundala ponožku, vzvracela se do té ponožky a zpívala dál. Jo. Takže to byl tam, takový, ne? takovýhle teror. Prostě. Takže hudební výchova na základce nic moc, nicméně potom asi ve, ve, 14. jsem začal hrát na kytaru a když jsem zjistil, že z v rádiu slyším bělý kvet uh -huh. od Mekyho a že si ho dovedu zahrát, tak mě to v ten moment mě to chytlo a Prostě jsem tomu propadl. Já se možná ještě chytím uh, té školní vlny, protože jak je to z pozice otce teď. Um, nějaké myšlenky, které nějaké věci, které už jste dávno zapomněl, si musíte oživovat. Ne? Jste takový ten, který jako lpí na tom, a teď budeš dělat úkoly a budeš to celý jako. Uh, dohlížíte na to. <laughs> tak já vám kliku, že obě dcery jsou jako šikovné. S tou starší jsem se snad učil jednou v životě, něco chtěla s fyzikou vysvětlit, hmm. ale to jsem vlastně taky tomu nerozuměl, tak spolu jsme na to přišli. Takže jako nemusíme nějak hodně noučení a uh, jako tak dneska ta škola už vypadá asi jako jinak než za nás. Že? Za nás to byl fakt jako režim. Prostě my jsme museli sedět, mít ruce za zádama. A jako Nosili jsme stejnokroje. Jo? Jo, jo. Naše učitelka se vymyslela stejnokroje. Kluci měli modrý pláště, holky růžový. A když prostě někdo zlobil, tak tady dostal cedulku, jsem zlobivý, A když někdo neměl žádnou poznámku, tak dostal cedulku, jsem hodný, jako. To byl prostě <laughs> moje koncentrát, to bylo šílený. Takže já myslím, že dneska to ty děti mají jako mnohem víc, nebo lepší. Ne. A Richard Krajčo tančí ve Stardance, Michale, nedostal jste někdy nabídku? Třikrát. A nikdy nic, jo. No, jako... <laughs> no nic, no. Myslím, jsem to odmít. A když se to moje děti dozvěděli, tak mě hrozně vynadali, ale bojím se, že po čtvrtý mi to nikdo nenabídne. Myslíte? Užte, že ne. <laughs> když to budeme přiživovat, tak možná jo. Uh, takže vás to neláká tohle? No neláká, no. Uh, já, já teda tančím rád, jo. Jasně. Ale jako nějak mě tohle, já jsem to nikdy nesledoval a vlastně mě to nějak jako nezaujalo a uh, naposledy, když jsem to odmít, tak vlastně jsem si říkal, máš teďka kapelu, která funguje a jako jede to, tak prostě pojď se věnovat, jako vrhnout veškerou energii do té kapely, protože byly velké změny a teď se to povedlo, tak jsem si řekl, nebudu se jako tříštit energii ještě něčím jiným. Ale všichni kolegové z branže mi to jako vřele doporučovali, říkali super, čtvrt roku tréninky zadarmo, ale jako je to bez vás, <laughs> ale asi jsem to prošvědčil. Uh, debitový album Čenasky vyšlo před 28 lety, to znamená blíží se ta kulatá třicítka. Bude to pro vás velmi významné výročí? Uh. Tak jako výročí to je, ale já nevím, jako významný, jo, jak jako, spíš si říkám sakra, člověk jako třikrát tleskne do dlaní hmm. a jako je to pryč, jo, jako 30 let je vlastně strašně dlouhá doba. A vzpomínáte na ten rok 1995, kdy se to vlastně v vyšla ta první deska? Jo, to samozřejmě, to jako bylo fantastické, byli jsme poprvé v životě ve studiu, byl tam s námi Radim Hladík, který nás to celý učil hmm. a... Bylo to jako, mělo to svoje kouzlo. Jo. My jsme předtím byli uh, taková jako punkovo roková kapela někde z Jíčína. Neuměli jsme moc hrát, ale prostě milovali jsme dělat hluk a balit na to holky. A měli jsme sen jako jednou v životě teda natočit desku. No a ten sen se nám splnil. A vůbec jsme se netušili, jestli ještě někdy nějakou budeme točit, nebo Jo, že jich natočíme hmm. 12, to mě ani ve snu nenapadlo. Ale byl to splněný sen. Měli jsme za ty léta vlastně písničky naskládané, který jsme měli vohraný před lidma, e, takže byl to jako úžasný zážitek. Byli jsme ještě z této sestavy, která natočila první desku. Jsem tady jediný. Jo. E, takže byla to ta, ta dřevní parta, jakoby, která ještě vzešla z kapely Starý hadry. A bylo to fantastický, vzpomínám na to, točili jsme u Petra Jandy na propasti a Petr byl fantastický, chodil se tam za námi koukat a radil nám, nebo říkal, kluci, tohle už jsem slyšel. Jo, tohle to už jsem někde slyšel, zkuste to jinak. Takže jako byly to krásný začátečnický leta. A když se přesuneme do té současnosti, tak při poslechu vaší poslední desky, a to jsem se shodl s řadou lidí, tak všichni říkají, že jste v extrémně mimořádné formě, fantastické. Tak cítili jste to třeba při nahrávání té desky? <kly> tak no, jako cítil jsem, že to je dobrý. Protože přece jenom už jsme spolu byli čtyři roky v té nové sestavě a ono to vždycky trvá, než se ta kapla sehraje, než se ty lidi poznají. Předtím jsme rychle vydali desku jednu, kde teda si myslím, že, se, že, se, že, to bylo slyšet, jo? že jsme spolu teprve chvilku hmm. ještě nejsme sehraný. Kluci měli takový jako trošku zbytečný respekt země a zfranty, jako z franty, těch, jako z těch nejstarších členů. A ta deska se moc nepovedla, ale tady jsem jel, jeli jsme do Norska, na, do jednoho studia na ostrov. Vrátili jsme se ke starému producentovi Gregovi Haverovi, s kterým jsme dělali předtím dvě desky a cítil jsem, že to, že je jako dobře zaděláno. Mm -hmm. jo, že, že ty písničky jsou jako dobrý, a že tam bude Greg, s kterým máme dobré, nejlepší zkušenosti, a že ta kapela už prostě jako funguje dohromady. A nakonec z těch 14 dní v tom Norsku bylo úplně jako fantastických. A myslím, že se to dneska povedlo. No a že to, tam, že to je tam slyšet, jako, že, že, jsme, že jsme tam byli rádi a spolu, a <laughs> že to všechno jako nějakým způsobem funguje. Vracel jsem se zpátky kalendářně. On je to v podstatě přesně rok. Před vydáním té desky bylo to nějakého 17. října 2022. Mm -hmm. Tuším, jo? možná no, to ano. bylo 15. října nebo něco takového. Když se posuneme teď nějaké myšlenky na další, to znamená 13. album. Ano, samozřejmě, protože my jako jsme v laufu, a takže písničky skládáme pořád. Už máme pár nových, a máme takové. Takový plán, že k těm 30 letům bysme natočili desku. Zase jsme poprosili Grega Haivra, takže v lednu pojedeme opět do slavného studia Rockfield, kde eh, natočíme tři nové písničky, který už dvě máme, ještě jednu musíme vymyslet, a k tomu natočíme, já nevím, 10-12 našich starých písní, který si myslíme, že jsou dobrý ale e, nepovedli se nám tenkrát nahrát nějak mm. jako... Prostě dneska bychom to zahráli jako jinak a líp a přijde nám škoda, že tak jako zmizeli jako v dějinách a k těm 30 letům chceme vydat jako pár starých písniček znovu, třeba v úplně jiný aranži, úplně jako předělaný a takže nebude to regulérní jako dlouhohrající deska Ani jako to 30, nebude bestovko? Ani bestovka, ale bude to takovej dárek nám a našim fanouškům k těm 30 letům. Nově jste! vydali poměrně silnou, takovou melancholickou písničku Smůla, která je i na aktuální desce. Tak je to podle vás ta úplně nejsilnější, nejmelancholičtější píseň za období činasky? To nevím. Je, je hodně smutná, ale my takových smutných máme vlastně docela dost. O čem je? O čem je? <laughs> <laughs> o smůle která bez které se vlastně nedá žít. Aby ten, aby ten svět a život byl spravedlivý, tak prostě někdy máte štěstí, někdy máte smůlu. A v podstatě mm, ta smůla k tomu životu patří. No. Musím pochválit uh, i videoklip. Kdo ho natáčel? Nebo kdo se o to staral? Videoklip natočila uh, uh, <laughs> Františka Bakošová, studentka FAMU, studuje kameru a já vlastně kamarádím s její mámou, což je modní návrhářka Josefína Bakošová, u který jsem si nechal ušít pár kostýmů na koncerty, takhle jsme se zpřátelili a když jsem se dozvěděl, že její dcera studuje na FAMU kameru, tak jsem si říkal, hele, Prostě pojďme dát šanci mladým. Mm -hmm. Nechal jsem mi e, poslechnout pár našich písniček z desky. Ona si vybrala smůlu a dostala absolutní volnost. Říkal jsem si prostě, ať to udělá přesně podle sebe, jak bude chtít a věřím, že to bude dobrý. A musím říct, že teda to dopadlo dobře. Byly skvělí, byly e, ona Teda si vzala spolužáka na kameru, aby mohla čistě jenom režírovat. Celý si to vymysleli, zprodukovali a bylo to radost je vidět při práci. Prostě mladý lidi, úplně nadšený eh, s velmi profesionálním přístupem. No a dopadlo to, myslím si hezky, že je to jeden z nejhezčích klipů, který máme. Jo. Souhlasím, mimochodem je ta vizuální stránka dneska v době YouTube a streamování, nechci říct, že důležitější, ale minimálně stejně důležitá jako hudba, kterou děláte. Tak já furt věřím, že ta hudba je důležitější, ale máte pravdu, že v dnešní době ten obraz k tomu je nesmírně důležitý a bez něj to jako vlastně v podstatě skoro vůbec nejde. No. Já jsem zadával na YouTube název Činasky, nechal jsem si srovnat všechna videa od toho nejsledovanějšího s největším počtem sklédnutí. Typujete, jaká píseň to bude? Každý ráno. Naprosto správně, protože já jsem čekal třeba Kláru, první signální nebo něco takového. Pak jsem si uvědomil, že v té době vlastně videoklipy nebyly zase no, no, populární. tak populární. To znamená, máte nějaký speciální vztah k písničce každý ráno? Mám k ní vztah, že ji mám rád. <laughs> jo, protože to je písnička, která přesně se vyloupla cestou do studia. Letěli jsme do Bristolu právě za Gregem Haverem do studia Rockfield a vím, že ty slova jsem psal cestou. Muzikou napsal Franta Táborský, náš kapelník a říkali jsme, ještě, ještě tady tu jako doděláme a já vím, že jsem v letadle prostě psal ty sloky hmm. a nakonec to je... To na to miluju. Jo. Prostě někdy jste dva měsíce ve zkuševně, celý to připravíte a říkáte si, jo, tadle, tadle a tadle jsou tutovky. A ty písničky v tom studiu úplně zvadnou. A úplně jako kdyby jako prostě nic se neděje. A naopak, někdy přesně jako pár hodin před tím jako něco vymyslíte a ono to v tom studiu úplně rozkvete. A pamatuju si přesně po asi deseti dnech, když už se to začínalo jako celý dávat dohromady, už se vlastně začínalo míchat, tak jsem říkal Gregovi, Gregu, this is my favorite song. Jako. A najednou jsem cítil, že ta písnička jako má v sobě sílu a hraju ji s hroznou chutí a myslím, že mě jako nepřestane bavit. Jednoduchá, ale úplně jasná píseň. Činasky se objeví na Českém Mejdanu s impulzem po dvou letech. Michale, troufnete si říct, jaká byla kapela před dvěma lety a jaká je dnes? Naše kapla. No, no, Tak obsazení je stejný, jenom hrajeme líp, protože jsme opravdu mezi tím odehráli 300 koncertů, což je prostě sakra znát. Takže těšíme se, protože v Foutu Aréně si každý jeden člověk nezahraje. A myslím, že na tomhle Mejdanu už jsme hráli dvakrát. Ano, přesně tak. A vždycky to bylo jako bezva, takže těšíme se. Jak moc je důležitá a, ta souhra mezi vámi, protože tam došlo k obměně spousty členů, ale vy si teď pochvalujete, že teď to hraje, jako teď je to dobrý, teď se cítím strašně jako příjemně. Já jsem čet několik rozhovorů. No, <laughs> víte co, prostě každá kapela má svoji nějakou vnitřní chemii což je jako nepopsatelný, nebo jako uh, to nikdy není stejný a ta naše kapla zrovna teďka má tu jako společnou chemii úplně, že jsem jako nadšený, jako to, já nevím, no, jak to říct, prostě spolu jsme rádi. Prostě teď to klaplo. A klape to, hraje to a zatím jsme neměli žádnou ponorku, vůbec mě nenapadá, proč bychom mě měli mít. Máme před sebou oslavy 30 let, máme před sebou studio, máme před sebou jako uh, Maiden Made Foutu aréně, jako já si nemám na co stěžovat. Uh, Do okolností budete hrát uh, i s kapelou Opěta Radeček na Mejdanu a vy spolu hrajete ještě v pátek 20. Už jsem to ověřoval. Nechystáte se nějak přesunout spolu třeba? Protože se šumperka do Prahy. No tak, já my máme v dodávce kapelní plno, takže nevím, jak to takže udělat. Takže vozík nějaký. Ale uh, tak s Radečkama jsme kámoši, to my si to užijeme jak v Šumperku, tak pak druhý den v Praze. Uh, Olympik opět Radeček, Lucie Bílá. S kým jste se, Michale, dlouho neviděl? S kým se třeba těšíte, že se jenom potkáte, poplácáte si, řeknete si, jak se máš, jaký bylo léto? A kdo tam ještě hraje? Petr Janda určitě tam bude, jsem se Olga Lounová tam bude, Aha. budou tam kluci Voxel, bude tam Michal Horák, jakožto náš milionový moderátor a tak dál. Uh, dokonno čtyři tenoři Čechomor. Tak vydáno, s Čechomorem jsme se dlouho neviděli, tak to tak s těma asi bych se rád viděl. Franta Černý můj kamarád, moře let, takže třeba Super. s nima. Moc se těšíme, Pražská Auto Arena. Michale, díky moc za návštěvu, díky moc za současnou desku, protože jsem věrný posluchač. Mějte se fantasticky a uslyšíme se. Děkuji, děkuji za pozvání a těším se na sobotu.